Wow, jsem po dlouhé době v Praze, to jo, jsou tu fakt krásný budovy, to na, u nás na Vesnici nemáme. Třeba Mosaic House tam. Praha, hlavní město České republiky. Cože? To se v Praze tady telefonuje s krabicema? Chytrý telefon, jo, to neznáš? Ne, neznám, jako kde jste vzali? To se kládá tady, že jako se za sebe, vgt.cs. A to se tam může vyhrát, jo, tohle co? No, hej, cože? Darmi nás uzdal do soutěže do turnaje nový smartfony. A moment, jak to, že je máte? Vy už jste vyhráli? No, tak ještě neskončilo. Hej, cože? Počkejte! Kiri a jmenuji se Jindřich Hochman, jsem z bývalý ex Esuby a teď jsme hráli skupiny a teď až na jeden zápas jsme všechno vyhráli, no. Takže docela pohoda. Můj parťák je Genius, jmenuje se Tomáš Pavlič a hraje za Esubu. No tak zatím to probíhá tak nějak dobře, no, tak uvidíme, jako přišli jsme pro první místo, tak uvidí se, no. Kdo je váš největší konkurent? Nevím, to je to takový jakoby všelijaký, no, podle toho, jaká se hraje mapa a tak, ale asi Praha hraje tam Oscar a Zero. Proč právě 2v2 a ne 5v5? Tak já nevím, tak jsme koukali na ceny, byly tam docela dobrý ceny, tak kvůli tomu jsme hlavně šli hrát s Tomášem, jsme se nějak domluvili, že bychom se to zahráli a že bychom to chtěli vyhrát, no. A takhle pravidelně 2v2 nehrajete? Normálně 2v2 ne, možná jen tak for fun, jakože s nějakýma jinýma lidma, jakože třeba nějakýma lamama, nevím, s kámošima a takhle, ale že bych to hrál s Tomášem takhle, tak to ne. Takže ceny od Asusu vám teď připadají velice atraktivní? No, tak ceny vypadají dobře, jo. Chtěli bychom to vyhrát, no, jestli uvidíš. U mikrofonu vítám Zera z vítězného týmu Praha. Tak mi pověs, jak... Praha Kášterec, no, tak abych si zostal tamhle spoluhráče. Pověs mi, jak probíhal turné. Zlouhavě, ale vtipně. Bylo takový mapy, které se nikdy nehrajou a líbilo se nám to, no. Pozkoušeli jsme si dokonce i nový mapy. Někdy jsme hráli poprvé tu mapu a bylo to vtipný a vyhráli jsme. Potrápil vás někdo hodně? Překvapil vás? No, potrápili nás, poněvadž jsme hráli mapy, které jsme vůbec neznali, a nebo respektive tak matně, takže jsme se na ty mapy museli zvyknout a některé týmy tady byly připraveny, takže nám docela dávali záhu a zahráli jsme, naštěstí jsme neprohráli ani jednu mapu a remízovali jsme na Bonu jednou z Gorpaseská. Tento turnaj byl pořádán na tradičním systému 2v2, co na to říkáš, líbilo se ti to nebo bys se radši preferoval 5v5? No, je to příjemnější, takový nezvyklý, to se nehraje moc často, vlastně dost dlouhou dobu, poslední byly snad jenom od Pro Gamers, a co už je hodně let zpátky. No, mi se to líbilo, je to méně lidí, je to rychlejší, jenom asi lepší maplist a bylo by to dokonalý. Když bude pořádaný stejný turnaj stejným systémem, zúčastní se? Určitě. Jsi stejný parťák? Pravděpodobně. Jak jsi ti hrálo s parťákem? No, vzhledem, že jsem s Oskarem už hrál delší dobu, i ve starým svým týmu, co jsem ho měl, než vlastně odešel ke konkurenci, tak jsem to, co jsem od něj očekával, kvalitní výkon, tak to se splnilo.
takže já jsem tak doplňoval, aby se to dotáhlo. Co bys vzkázal komunitě, jak bys všechno shrnul, máš prostor? O komunitě, ať lidi hrajou Counter-Strike, ať je to dobrá hra, Agronexu, ať se rozvíjí tak, jak se rozvíjí a dělá víc takových super turnajů. K mikrofonu jsem přivítal hlavního admina Ksetem, kdybych se chtěl dostat na tento turnaj, co bych musel udělat? Účastnit se online kvalifikace u nás na Grunexu. Kvalifikace byly otevřeny pro 16 týmů a z každý postoupil vlastně 4 týmy sem. Byly celkem 4 kvalifikace. Jak probíhal celý VGT, jak bys to shrnul? Shrnul bych to určitě takovým pomalým začátkem, kdy všichni byli takový líní, ale pak prostě se rozjeli a dotáhli to do konce a skončili jsme v pravý čas, no. A co se týče týmu, tak asi vyhrál favorit, no. A kdybys měl navnadit diváky, bude se konat něco podobného brzy? Mhm, v prosinci hned bude Call of Duty 4 ve VGT. Budou zajímavé se? Budou, můžu se podívat k nám na web, na Grunex. Nice! Yes! To je ono! 3 body.